Turecký zpravodajský kanál A Haber zveřejnil rozhovor s 5letým děvčátkem, které se po 112 hodinách právě dostalo z trosek. Neměla si po celou tu dobu hlad? Zajímali se. Ne, odpovědělo dítě. Doslova řeklo toto. Každou chvíli ke mně někdo v bílém přišel, nakrmil mě, dal mi napít a pak odešel. Tak tohle jsem si 13. února přečetla na internetu. Rozvíjím svou představivost. Kdo pak to asi byl? Postava procházela sutinami, takže již nebyla ve hmotném těle. Mohli bychom to být dokonce my pozemšťané. To bychom ovšem museli umět spát dobrým, tvrdým spánkem, abychom jako astrální bytosti bez těla měli dostatek času na takovou krásnou práci. Byla bílá, tudíž její boží jiskra svítila a její astrální tělo bylo také světlé a bezeskvrn. Řečeno duchovně, svůj šat měla vypraný do běla. Pak to ovšem nemůže být kdokoliv žijící na zemi. Výběr se nám velmi redukuje. Nemůže to být ten, kdo vraždí, podvádí, lže, kdo je namyšlený, lakomý, urážlivý, zbabělý. Jen se podívejte znovu na video o lidských necnostech. Nebo to mohl být duchovní průvodce děvčátka. Pak jeho svítivost nepřímo vypovídá o kvalitě dítěte. Bude krásná. Do každého národa se rodí tahouni. Holčička nezmatkovala, komunikovala s tím v bílém a to je pro ní dobrá zpráva. Z téhož důvodu musela být určitě v kontaktu i se svojí původní duchovní rodinou. A pro nás, co žijeme v tektonicky stabilní oblasti, z takové situace také vyplývá poučení. Nejsme na vše sami. Legie bytostí jsou v této době připraveny lidstvu pomáhat. Jenže většina lidstva je nevědomá, neprobuzená, o duchovní učení se nezajímá. Již víte, co to jsou zjevení. To zkrátka někteří lidé vidí bytost, třeba Matku Marii, například v Medjugorji. Ona bytost světla se dočasně zmaterializovala. Vysoké duchovní bytosti pracovat se životní silou umí, však se podívejte na video Horké a studené proudy životní síly. Drtivá většina lidstva dnes není schopna zákonů životní síly využívat. Ale v dalších etapách svého vývoje, někde ve vyšších dimenzích, i toto zvládneme. Zmaterializovanou životní sílu jako manu nebeskou již konzumovali Izraelité po dobu 40 let, jak říká starý zákon, a je také zdokladováno, že třeba taková Terezie Neumannová od roku 1923 až do své smrti v roce 1962 nejedla nic jiného než jednu eucharistii denně a od roku 1926 až do své smrti nepila vodu. Nutno však podotknout, že úspěch přeje připravenému, očistěnému člověku.
nezná již negativní myšlenky, disharmonie, alkohol. Zná však duchovní zákonitosti, význam slov, energií spojených s modlitbami. Biochemie těla se začíná měnit duchovním světlem. Žití v souladu s duchovními zákony přivádí toto světlo blíž, nejen to. Ono začne prostupovat celičkou bytost. Chemické procesy ve hmotném těle mohou probíhat jinak a lépe. Buňky začnou být vyživovány jiným způsobem a výše uvedené skutečnosti jsou toho důkazem. A co říci závěrem? Lidé jsou duchovní bytosti různé vyspělosti, žijící ve hmotném těle. Přetvářím svou bolest nebo ji přenáším na druhé? Na planetu můžeme svými modlitbami pomoc přinést hodně světla. V dnešní době se přibližuje konec kosmického roku. Evoluční perioda delší než 2000 pozemských let. Přechod mezi dvěma evolučními etapami je charakterizován disharmonií a krizemi všeho druhu. Čím prudší jsou, tím většího stupně zralosti dosahuje lidská karma. Ve hmotném světě se k nám přes naše bližní přiblíží pouze to, co nosíme v sobě. Vše, co je vykonáno z polohy sobectví, bezcitnosti, bezohlednosti, lenosti, vytváří řetěz, jehož následky přinášejí i odpovídající karmu. Události jsou životními zkouškami a kontrolou, nakolik člověk došel k poznání a odčinění vlastních chyb. Životní zkoušky před svým zrozením si člověk volí za pomoci duchovního průvodce sám. Duchovní vědomí bytosti připravující se na inkarnaci není zatížené hmotnými aspekty ani negativními silami a tak touží vyrovnat v nadcházející inkarnaci co nejvíce prohřešku. Stav duše po přechodu do nadzemských dimenzí je podmíněn jejím vývojovým stupněm, etickými a duchovními hodnotami života, které si sebou přináší vtisknuty do životního ódu. Kdo neprojde úspěšně zkouškami současného života v oblasti takzvaného konečného času, bude vystaven mnohem těžší inkarnační periodě.